Krásný dobrý den, milí posluchači a sledující YouTubeového kanálu, který je zaměřený na dospělé děti z alkoholických, jinak závislých nebo dysfunkčních rodin. Dneska mám pro vás velmi takové časté, četné téma a tím jsou obecné rady. Pojďme se tedy podívat na to, proč obecné rady nefungují, jak se člověk může cítit po jejich doporučení nebo po tom, co si někde takovou sestavu vlastně obecných technik přečte a jak se vlastně k tomu postavit, jaký postoj zaujmout, abychom nalezli správnou rovnováhu v tomto tématu pro sebe, aby nám to nebylo na škodu, ale spíše ku prospěchu a čím se tedy tam řídit. Tak pojďme popovídat o obecných radách velmi konkrétně. Stává se mi, a určitě nejen mě, že chodí klienti na sezení a jsou celý takový jako rozladění, nešťastný nebo i naštvaní z toho, že si na internetu něco přečetli. Nebo jim někdo zaručenou radu v uvozovkách dal. Někdo jim něco poradil. A oni přichází vlastně s tím, co teď s tím? Co teď s tím mám dělat? To jako musím v 5 ráno vstát, vypít špenátový smoothie, uběhnout 10-20 kilometrů a vlézt si do ledové sprchy, abych byl spokojený, nebo zdravý, nebo úspěšný, nebo šťastný. Ale co když vlastně nechtějí klienti tohleto dělat? Nebo co když dokonce ani nemohou, třeba ze zdravotních důvodů? Měla se mi klienta, který byl alergický na špenát a někdo mu právě poradil, ať si dá špenátové smoothie, že to je skvělý na obsah různých minerálů a tak dále. A byť to mohla být dobře míněná rada, co kdo někde napíše nebo řekne, pozdílí, doporučí, tak v jeho případě by to mohlo mít vlastně fatální, tedy smrtelné následky. A když se tak s klienty o tom vlastně bavíme, co to v nich vyvolává, tak tam ještě přijdou takové ty jako výčitky nebo sebepranýřování v tom smyslu, ale když oni to dělají všichni, jo, takže tím pádem co? Jo, vzniká tam nějaký tlak, že teda já musím, měla bych jako taky, nebo co? A přitom se ti klienti, vlastně ti lidé chtěli jenom tak trošku přivzdělat, zapracovat na svém osobním rozvoji, inspirovat se a najít pro sebe nějakou cestu, nějakou pomoc, podporu. A místo toho teda vlastně zažívají frustraci, jo? To znamená nějaké velmi nelibé silné pocity toho, že se mi nedaří dosahovat nějakého cíle. A zažívají zklamání, zažívají pocit selhání nebo i méněcennosti či dokonce nedostatečnosti. A tak si říkám, že to je vlastně škoda, že když už si hledáme nějaké rady nebo tipy, tak by nám to mělo teda spíš prospět. To je asi i účel těch rad. Proč to tak je? Určitě proto, že jsme každý prostě jiný. Máme odlišné zkušenosti, zážitky, něco jiného chceme, potřebujeme, jsme jiné osobnosti, jinak vlastně osobnostně, temperamentem, nastavení. Nacházíme se v úplně jiné fázi práce na sobě. Někdo je na začátku, někdo už má kousek za sebou a proto nám tedy logicky bude fungovat i něco jiného. A já tady chci říct, že je to takhle úplně v pořádku. Je to takhle úplně normální, běžné, a je to vlastně opravdu logické, jo, když vycházíte z toho, že jsme každý originální individuální bytost. Takže není tady potřeba nějak jako panikařit nebo se zavolit nějakými pochybnostmi a být z toho vlastně v takové jako nešťastné pasti. Je proto potřeba naopak z mého pohledu volit individuální přístup, který vychází právě z nás samotných. Z toho, jací jsme, co chceme, kam směřujeme, co už máme za sebou, co nám dělá dobře, ale co taky naopak nikoli. Co nám ubližuje, co se nás dotýká, co vlastně pro nás nefunguje, co nechceme. Jo? I to je důležité vědět a mít vlastně to sebepoznání takové komplexní a kompletní v tom, že je dobrý i vědět, kam nechci směřovat, jak nechci, aby to vypadalo. Dospělé děti tady často právě čerpají třeba z těch svých dysfunkčních rodin, kde si řeknou, nechci být jako máma nebo jako táta, nechci se takhle chovat ke druhým lidem, ke svým dětem, nechci takto zacházet se svými emocemi, nechci je třeba konkrétně potlačovat, ale chci se naučit i vlastně zdravou formou nějak vyjádřit ven
aby se mi ulevilo, abych si to sebou nemusel tahat. Navíc nic jako 100% zaručená rada prostě není. Nic takového neexistuje. A kdo vám bude tvrdit, že ano, tak kecá. Jo, není to pravda. Když přistupujeme k takovým obecným, nekonkrétním radám bez nějakého kritického uvažování, bez selektivního výběru toho, co sedí právě nám samotným, tak to může paradoxně opravdu působit mnohem větší stres a neklid, proti kterému se vlastně tyto rady mají naopak nějak vymezovat, mají to nějak limitovat, nějak nám vlastně pomoct s tím pracovat. A já si říkám, znova jsme vlastně u toho, že pokud chceme něco změnit a už teda zajdeme tak daleko, že si ohledně toho hledáme informace, někoho se zeptáme, něco si zjišťujeme, tak by nám to mělo pomoct. A ne nás to naopak jako ještě dokopat vlastně v tom smyslu negativním, teda do nějakých jako stavů, že jsem nemožnej, nemožná, nebo neschopnej, neschopná, když nezvládnu vlastně držet ten krok s tou dobou, právě třeba v tom zaběhací maraton, jo, takové ty typy vlastně úspěšných nebo slavných, jak to třeba média leckdy prezentují. Co je tady potřeba k tomu, aby ty obecné rady, typy, techniky, doporučení, aby to mohlo fungovat i pro každého z nás, protože ta paleta je široká a je vlastně na nás, co my si z toho rozhodneme si vybrat. A to je dobrá zpráva. Je vlastně potřeba opravdu hledat, zkoušet, experimentovávat, uspět, neuspět, jo, prostě na té cestě si vyzkoušet zase oba ty póly, že mi něco zabere a něco naopak třeba ne. Nějaké ty techniky, typy, rady mohou i třeba zhoršit, prohloubit nebo posvítit na nějaké jiné třeba problémy, obtíže, témata. Není tedy potřeba se držet jako jenom toho, co je zrovna moderní, populární, trendy. Jo, navíc tyhle ty trendy se velmi rychle mají tendenci měnit, takže otužování je třeba taková stálice, kterou pozoruji, že se daří jako držet každý rok v těch vysokých příčkách, ale právě takové to, že špenát obsahuje železo a podobně, tak víme, že už spousta takových názorů je že jsou překonané, jo, že to je vlastně pak všechno jinak. Navíc tím, že se budeme rvát na sílu do nějakých předem daných formiček, kterou nám dá společnost nebo nějaký kamarád, nebo si někde přečtem na internetu zaručených 10 pravidel typu jak, nevím, budete šťastní, spokojení až do smrti, tak když nám to nesedí, tak za prvý to stejně nepůjde, jo? Za druhý to nebude mít efekt. A za třetí, i kdyby už se nám podařilo se tam napasovat do té formičky, tak si můžeme spíš velmi ublížit. K naplnění, zlepšení životního stylu nebo k nějakým funkčním změnám to v žádném případě nepovede. Určitě je tedy na místě z mého pohledu, vřele to doporučuji při práci s klienty, to velmi používám a opravdu se to neustále potvrzuje jako taková jedna z těch správných funkčních zdravých cest. Opírejte se o svou autenticitu, tedy o to, kým jste. A nebojte se čerpat ze sebe, jo, toho vnitřního světa, toho pramene. Je to ostatně váš život, který potom budete žít vy. Proto by to mělo být vaše rozhodnutí, mělo by to být o vaší volbě, za to byste si také měli stát, ale je to vlastně na vás, kterou cestou se rozhodnete, kterou cestou se chcete vydat. Nikdo není odborníkem na váš život, jen vy sami, to bych tady v rámci tohoto videa také chtěla vyzdvihnout, protože vy sami se znáte nejlépe, nebo byste měli. Pokud ne, zase je dobré se ptát, kdo teda vlastně jsem, co je opravdu skutečně moje, co tam mám třeba zvnitřněné, převzaté od rodičů, od někoho jiného, ale není to úplně moje. Ale když se na sebe správně naladíte, jo, nacítíte, tak sami nejlíp cítíte, co právě potřebujete ze všeho nejvíc. Je to uběhnout 10 kilometrů, odpočívat na pohovce, změnit práci, vyřešit si vztahy nebo cokoliv jiného. Jo, a žádná ta odpověď není špatně. Každá je super, každá má něco do sebe a opravdu člověk, co pracuje aktivně, potřebuje pasivně odpočívat. Člověk, co sedí v kanceláři celý den, tak si prostě půjde zaběhat. Ale důležité je v tom mít nějakou tu rovnováhu, nějaký ten balanc. Jinak to nebude vyvážené, nebude to v rovnováze a to je problém. Co tedy s tím? Shrnu přehledně 6 základních bodů. Už se dostáváme na konec tady tohoto tématu. Za prvé tedy nebojte se vyzkoušet více typů technik. Nezůstávejte jenom u jednoho nebo u dvou nějakých vybraných.
Za druhé, berte na vědomí svůj fyzický i psychický stav a přizpůsobujte tomu to, jaké techniky, jaké rady volíte, jaké si vybíráte. Za třetí, pozorujte, jak se při těch radách, technikách, typech cítíte a jak se cítíte po nich, jak to na vás celkově působí. Za čtvrté, vyberte si pro sebe to, co vám funguje, co se ukázalo jako funkční, efektivní pro váš život, a to praktikujte. Úplně ideálně každý den, nebo alespoň každou volnou chvíli, každou chvilku, co si na to vzpomenete. Za páté, zbytek v klidu zahoďte. Není to podstatné, není to pro vás. A za šesté, existuje mnoho cest, jak na sobě můžete pracovat. A to je dobré tam mít na paměti a vlastně poskytuje to i takové to uklidnění, když někdo začne panikařit. Ježišmarja, to je přehršel informací. Teď vlastně těch zdrojů je ze všech stran nesmírně moc, jo, žijem v době informační technologické přesycenosti, takže to může být velmi jako matoucí, velmi zatěžující až obtěžující. Pokud se i tak tady po tomto videu, nebo si můžete najít tento příspěvek vizuálně zpracovaný z obrázky černé na bílém, tak si to můžete najít na Instagramovém nebo Facebookovém profilu. A pokud byste si i tak nevěděli rady, tápete, nebo si třeba nějakou techniku, radu, tip chcete vylepšit, přizpůsobit, tak se vůbec nebojte se o tom poradit s odborníkem, s psychologem, s psychoterapeutem. Někdy prostě to, že si o tom s někým objektivním promluvíme, tak může pomoct velmi utřídit ty naše myšlenky, ty naše preference, priority. A může nám to pomoci poskytnout i jiný náhled. Nebo nás to naopak uklidnit v tom, že jdeme cestou, která pro nás je v pořádku, jenom jsme třeba narazili na nějaké překážky, nebo to chce třeba více času, nebo to chce dělat něco trošičku jinak. Je to každopádně vždycky lepší, než se v tom marně tak nějak roky, týdny, měsíce potácet sám sama a ještě se z toho cítit mizerně. Možná tady zakončím spíš tou odpovědí na otázku, jaké nějaké typy techniky rady jsou zaručené, ale řeknu to naopak. Určitě cesta, která zaručeně vás jako nedovede, jo, tak je to rvaní se do něčeho, co mi nesedí, nepřísluší, nevyhovuje a cítit se jako mizerně při něčem, co se snažím dělat, jako aby to zlepšilo můj život. Takže samozřejmě ty začátky bývají těžké, když se snažíme něco měnit, aplikovat nějakou novou techniku nebo tip. Takže ještě je důležité rozlišit, kdy je to prostě jenom v uvozovkách obtížné, náročné, a vyplatí se mi počkat, vydržet, vytrvat, třeba když jako se otužu, tak malé kručky, je to nějaký proces a tak dále. A je velký rozdíl třeba, když jsem na něco alergický nebo mám nějaké onemocnění, tak nepůjdu prostě běhat maraton, jo, nebo nebudu si dávat zátěž, která mi vlastně spíše ubližuje. Tak jo, to byl nějaký vlastně nástřel tady toho velkého tématu dospělé děti a obecné rady, typy, techniky, zvláště takové ty zaručené v uvozovkách, které 100% fungují, odstraní všechny vaše potíže, slibují rychlé vlastně, já nevím, zpracování dětství, traumat, emocí, prostě úplně všeho. Tak tam se mějte na pozoru a opravdu zapojte i ten selský rozum, který všichni tak nějak doufám, máme, nebo přála bych si to pro nás. A opravdu se nebojte kriticky o tom nějak uvažovat, s někým to probrat, zeptat se na nějaké jeho třeba zkušenosti a brát ty rady spíše jako nějakou inspiraci, nějakou možnost, než jako nějakou nutnost nebo povinnost. Já moc doufám, že toto video zase vám nasadilo nějaké brouky do hlavy, možná to změnilo nějaký úhel pohledu na tuto věc, možná cítíte nějakou úlevu, možná jste z toho zmatený, tak určitě vyzkoušejte jednotlivé tipy tady z toho videa a pokud byste chtěli něco z toho více prodiskutovat, jsem tady určitě pro vás. Můžete nechat komentář pod videem, napsat mi na e-mail psycholog@zářivenitro.cz nebo se podívejte na webové stránky www.zářivenitro.cz. Já se na vás budu moc těšit u dalších videí na tato témata. Specializuji se na dospělé děti z alkoholických, závislých a jinak nefunkčních rodin a mějte co nejpříjemnější dny. Brzy zase na viděnou.